Čus lidi, já vás vítám u druhého dílu z Hádej kdo. Jo. My to stopneme teď a až to napíšeme, tak to. Tak vám to dáme. Ukážeme. Tak vám to ukážeme. Takže už jsme tu lidi, jsme to nápili. Tak Filip začíná, ty tady neléš furt. Čekáš takhle Tady zapiju. sedni. Já Ty bych- vole. Takhle. Normálně Počkej. nemůžeš sedět. Už to není vidět, takže já tam už nevidím, Tome. Já jsem zakrýt dva sama. Ne, nemůžu. Pavlíno. Já se nic neviděla, já slibuju na babičku. Ne, ona to viděla, jak to spadlo. Ne, slibuju na Ne. celou rodinu. Co děláme nový? Já napíšu novou. Já jí píšu. Počkej. Já jí píšu. Píšu. Shit. Tak Ne, já jí... Počkej, čekejte lidi. Tak už jsme tady. Takže jdeme hrát, takže já začínám. Ty vole, nalepte mi to. Já? A už to já neviděl. No tak, to je jedno pájo. Sestr mi akorát Kdo to padlo? Tak stačí, umřeš než čo. Tak. Takže já začínám. Mám víc, Jo, vlastně. takže, mám víc než 100, Pojď sem do videa. mám víc než 100 000 odběratelů. Jo. Jo. To dej ty. Jo, řekl jsem jo, takže to furt. Tak jo, mám víc než 5000 lajků. Jo. Natáčím vlogy. Jo. Jo. Ne. Ne. Nenatáčí. Nebo nevím. Asi A ne. natáčím Asi ty, ne. jak jsou let's play. Jo. Natáčel. Myslím, že nenatáčí. Už ne. Natáčel. No. Takže. A už jsem viděl nějakýho video. Jo. Hodně. Asi jo. Já nevím, Jo, proč já jsem- viděl. Ty A vole. jo. Pojď do kabiny. Já nevím. Tak ještě se něco zkusím zeptat. Co to vlastně jsem to chtěl? Jo. Jsem kluk, Jo. jsem Slovák, Jo. Ne. Jo. Explo. Jo. Jo. Jau. A bože, jsem vyhrál. Teď říkej to na ty. Já. Takže jsem kluk. Jo. Počkej to má? Jo, jsi kluk. Natáčel jsem s jinýma youtuberama. Jo. Natáčel jsem s Hogim. S Hogiem? Myslím, že ne. Já. Myslím, že asi ne. No tak ty teď, pájo. Sedím normálně, já nemůžu sedět, já už to. Však budu tady takhle. Vám budu jenom radit. Jsem... Holka? Natáčela jsem někdy s Hogim. Ne. Viděli se na For Fans, ale nenatáčeli spolu. Jo. Počkej. Jo, možná se viděl. Jo, viděl jsi na For Fans. No viděli se na For Fans, ale nenatáčeli spolu. Nebo jo, počkej. Čekej. Ne, nenatáčeli. Jo, natáčeli, já viděl, jak taky natáčeli Hádej kdo. Tak jo, no. Tak lidi, tak asi si to nepamatuju, lidi, sorry. Ale nevím nic jiného. Tady to je takový trouba. Použij to. Jsem... Já vím, kolik nám potom příště tohle. Máme teprve 4 minuty. 40 minut máme. Jsem ten... 11. Co? 11, no. No dělej. Jak se jmenuje? Denis? Ne. Danny, ne. Danny. Game over. Takže já. Jsem kluk. Jo. Čemu let's play? Nevím, asi jo. Myslím, že jo. Jo. Počkej, ten... Myslím, jo, asi Já jo. už vím, koho ti dám pak, kámo. Já už vím, koho dám pak. Počkej. Čekej. Už jim taky. Už jim, toto mě neuhádneš, kladám tobě. Čekej. Hraju Minecraft? Ne. No.
Myslím, že nenatáčí žádný hry. Pojď sem. Já jsem se ptal, jestli natáčí to let's play. Ty jsi řekl, že jo. Jo, vlastně let's play jsou hry, takže let's play... Ne. Myslím, že ne. Viděla jsem to někdy? Jo. Jo, My bychom ti neříkali to, když ho neznáš. Jo, to je tamto. To, No. pardon, jo. No. Sorry, nám přišlo to video, co jsme tam před chvílí dali. Že na takové? Tak, jak jsem Super poškrábaný. jsem ten... Od tý káčeny. Ticho. Jsem Tak. Přestaňte. jsem ten... Fetipilou. Ne. Ne. Tak teď já. Takže, natáčel jsem GTAčko. Ne. Ty říkáš, že nenatáčí žádný hry. Jo, vlastně. Ty máš ještě jeden pokus. Takže natáčím vlogy. Jo. Už si natáčel, už s někým jsem už natáčel, natáčel jsi s někým už. A znáš ho dobře. Jsem ve skupině? To nevím, Ne. nevím, asi jo. Ne. Počkej, natáčíš s kýmkoliv. No, ale jsi s někým ve skupině nebo natáčíš sám? Ne, natáčíš sám. Jo? Tak Ne, taky. ale to nebo natáčí občas sám, občas s někým. No ale to není skupina. No. To není skupina. Ne, To je s ne. někým natáčí, ale není ve skupině, že by s ním natáčel furt. No. Každý video. Prostě tak, že to je takový prostě, já nevím. No tak taky ty dám. prostě. Natáčím z let's playe. Ne, Jo, jeden měl. jeden. Nenatáčíš, ale jeden jo, měl. s tím, jak se jmenuje. Ticho, Filipe, ticho. Takovým tím teploušem. Ulízaným. No prostě. Takovým debilem. Teď já. Studna Ne, se ty jmenuje. furt. Ono si ten studna. Ne, Jestli on tam přestaňte, metelka. Filipe, přestaň. Co jí řeknu, co je? No dělej. No, budeš druhý. Jsem... Teplouš? Ticho. natáčela sorry, jsem lidi. někdy nějaký challenge. Jo, Jo. spoustu. Mohli bychom tady natáčet u nás challenge. Ticho. Jsem... už jsem někdy měl nějakou holku. Jo, už snad milion. Jo. Už s ním možná i to dělal. Ticho. Lidi, za to se omlouváme. Filip se asi zapomněl, že natáčíme. No. Jsem... Denny. Ne, to už jsi říkala. Nemáš to říkám. Takže jsem sám teda. Jo. Ty jste osamotnice. Natáčel jsem, no. Jsi v rohu. Měl jsem někdy holku nějakou? Já nevím. Asi ne. Neměl. Ale když se to otáčí o nějakém sexu, asi jo. Ne, tak to je jasný, každý měl holku, ne? Každý ne. Skoro ne, no skoro každý. Sepí. Ticho, já jsem furt tam. Jo. Takže, na co bych si... Jsem Čech? Jo. Myslím, že jo. Jo, seš. Dělej to moje říkej. Natáčel jsem s gamerem. Ne. Ty? Se s někým ve skupině? Jo. Je to kanál? Jo. Ne, Ne, není. teď já. Game Jsem over. Slipback. Asi jo. A jsem Stay? Ne. Ty to padlo, neviděl jsem to fakt, jsem to nedočku. Tak bacha zavřu oči. A nesmíš kecat, Filipe. Jsem byl na dobičku, že to je Stay. Jsi byl novečko. Je to steak. Okay. To není steak. Není. Myslím, že nosí. Tenhle taky možná nosí snackback. Slipback? Teď je... Kolik tam? Čas toho nestihnem. No to asi další dílo bude. Druhý kolo nebude. Jsem hodně
Třetí díl bude. Viděla jsem už někdy... Černý. Nečemu ty kamery, pak to vidíš, to nemá žádný nic. Ticho! Viděla jsem někdy s Filovem nebo sama. Jo! Jo, to je slupníte. Viděla jsem. Slupníte si za chvilku. Proč? Co má to bylo? Jsem Explo. Ne. Teď já. Já žádný Takže snad nosím snapback, si myslíte? Jo, myslím. Ale já žádný neznám A takový. natáčel a viděl jsem ho. Hrál jsem tu nějakou hru s ním. Hrál si hru, co hraju jako, co jsem hrál i já. Prostě jsme hráli oba dva jednu hru. A ten natáčel s ním. Hovno, jsem datel? Ne. Ne. Tak jo. Ne. Ty byl mě schválně. Já jsem mu navíčku, že to není datel. Už jsem někdy natáčela prank. Prank? Prank? Myslím, že ne. Ne, nenatáčelo. Takže, a já natáčel prank? Počkej, ten nevím, asi ne. Asi. No takže jdu dál. To je nečím tam. Já začnu. Takže, natáčím blogy, jsem kluk. Ne, jsi žena. Nejsi, asi kluk. Jsem kluk, natáčím blogy. Natáčí sex. Ticho, Filipe, přestaň. Durex. Se píp, píp, píp. Ticho. Ty mašinko. To Díva nevím, vonek. co jsem lidi. A jsem house? Ne. Ty vole. Natáčel je s tím. Co jsi říkal, zda tam natáčeli. No tak to já neznám nikoho. Kdo natáčel s datlem. A ne jeho brácha, to ne. I jeho brácha natáčel s ním, to víš taky, ne? No to vím, protože oni natáčí. Dělej, Ale rozbalováš spolu balíčky a víš, už neřeknu. Dělej. Za chvilku to asi lidi ukončíme, to asi nestihneme. Jsem Slovák. Druhýho. Jsem Slovák. Ne. Takže natáčel jsem TV Twix. Ne. Ty vole. Nevím, kdo můžu být lidi, nevím. Já taky ne. Ty lidi, vy to víte, dejte like, kdo si myslíte, že to vyhraje. Napište do komentářů. Ne, napište do komentu, kdo to vyhraje. Je to live stream, boši. Je to live stream. Jsem Dělej. a datel. Ne. Ne. Já ho neznám, ale vy mi Jsem dáváte. já vlastně nejsem ve skupině. Sám osamlím to zavřej v kleci. Natáčel jsem se skupinou. Asi ne. Ty moje další, pokud hraj dál. A táčel s tím datlem. Natáčel si s datlem. To balování dárku. Nebo já nevím. Jsem Hugo. Ne. Já jsem asi Čech. Tak ještě Tak máš, to nevím, lidi. tak máš jeden. A jsem... Tak jo, za chvilku to asi lidi ukončíme. Počkej, můžu ještě něco říct? Jo. Jsem Hogi. Ne. Už necháme. Tak říkejte jména už prostě. Jo. Jsem Matuš. Ne. Já jsem... Ne, to máš ten pokus, řek. On je Čech, on se splet. 14. Děj to ještě říkej jedno jméno. Jsem... Fetty Pillow. Ne. Hej,